všechny vás zdravím. Mám tady Martina Navrátila, českého národního týmu. Ahoj, Martine. Ahoj, jak se ti dneska dařilo? Díky za přivítání. Dneska se dařilo celkem dobře. Včera jsme měli stage 6 až 12, dneska jsme střídali 13 až 18. A v podstatě postavením ty stage jsou stejného stylu, nejsou to extra složitý terče, nejsou moc dynamický, spíše takový příběh, statika, takže myslím si, že celkem zajímavý, trošku jiný styl, než jsme zvyklí střílet. Mm-hmm. Chápu to správně, takže vlastně je tam nějaká poloha, ve které vystřílíš nějaký terče, pak musíš přeběhnout do jiné polohy. Ano, tam se moc těch pohyblivých terčů, nebo za příchodu, za odchodu, za chůze, respektive nebo takových nějakých těch námi řečeno kalících stagí, nebo jakoby kalících terčů tam moc není, takže spíš je to o té pozici a stabilizaci. A dotáhnout ty body. No. No a tak ty bodově, jak se ti dneska dařilo? Celkem dobrý. Uvidíme, jestli zvolená taktika byla výhoda nebo nevýhoda. Takže a rozhodl jsem se jít spíš do stylu zásahu než času na úkor chyb, takže spíš ta hlídáš si body. Ano, hlídám si ty body. A jinak, co říkáš na střelnici? Střelnice docela pěkná. Myslím si, že Řekové to tady mají celkem pěkný. A otázka je, jak to vypadalo, než se konalo tady to mistrovství. A nicméně v každém případě získají benefit krásný střelnice, která bude hotová pro další závody. Určitě. A co říkáš na Řecko? Řecko skvělý. Včera jsme se byli podívat na Akropoli, krásný výhled na Atény. Je to památka, která stojí za to se podívat. Takže taková trošku i dovolená, viď? Tady. Z části se snažíme to využít k tomu, aspoň, že ten volný čas se podíváme po okolí. To je fajn. A jinak, co se týče mistrovství Evropy, připravoval se vlastně nějaký tréninkový plán na šampiona? Plány byly obrovský, samozřejmě se nepotkali s realitou vzhledem k mému pracovnímu vyčížení, takže to, co ostatní nestříleli za den, já jsem měl za měsíc. No. Takže, ale dobrý, těch tréninků bylo málo, za to byly intenzivní. Tak, aspoň tak. Tak jo, takže děkuju a ať se daří dalších dnech. Díky. Tak jo. Tak po dostřílení jsem odchytil Slávka Novotnýho. Slávku, ahoj. Ahoj, Martine. Tak jak ti to šlo dneska? No trochu hůř než včera. Tam na jedné situaci se mi povedlo vycinkat trošku na železa. Je otázka, jestli hrálo roli slunce nebo jenom moje chyby. No, ale povedlo se to udržet bez velkých chyb, takže já jsem vlastně spokojený. To je dobré. No, body v pořádku? Snad jo, já se snažím o přesnost, jo, to je jako jediný, pro mě jako jediná cesta. No a situace vyhovují ti? Sedí ti to trošku moc, ne? Mně tenhle způsob situací nevyhovuje. Takhle napřímně to řekl. Ne. Protože přebíháš jenom mezi oknama, střílíš jenom staticky, jo, a to prostě není nic pro mě. Já mám radši, když je v tom závodě určitá plynulost, může střílet za pohybu, jo, to je věc, která mi vyhovuje a s tím jsem se tady zatím nesetkal. Dobře, ale jak střelnice pěkná, ne? Střelnice je super, mají to krásně udělaný, báječný zázemí, jo, když budem mluvit o detailech, já jsem v životě na střelnici neviděl hezčí záchody. Ano, ty jsou krásný. Ty jsou úžasný úplně. No a prostě hezky provedený grafický situace, jo. Fakt se tomu nedá, z mojí strany se tomu nedá nic vytknout. Jo. No a jinak Řecko, užíváš si trošku dovolená, nebo to máš spíš čistě dneska jenom? Mně se Řecko moc líbí, já už jsem si užíval cestu sem, jo, protože... Mimochodem, promiň, jak dlouho jsi jel do Řecka s autem? No, s přestávkama necelých 30 hodin. 30 hodin, tak to je hezký, jo? No, ale Řecko je prostě krásná země, tam je tady nádherná krajina, krásná historie, fakt jako to stojí za vidění, jo, je to moc pěkný. A ještě, když se trošku vrátíme, co tréninkový plán, měl jsi nějaký před mistrovstvím Evropy? On musel být, já jsem těsně měsíc před závodama zhruba, tak jsem dostal novou pistoli od Armazeky, jo, a tak jsme si na sebe museli trošičku zvyknout. Je výborná, jo, ale prostě má svoje specifika. Já jsem schopný s ní střílet přesnějíc, rychlejíc než ze svojí předešlou zbraní, ale prostě chce si to na ní zvyknout. Jo. Takže tak. já jsem ze zbraní spokojený, jo, i po tom relativně krátkým čase. A zatím šlape bez závad? Jo, úplně. Já jsem to zkoušel doma a to se usvědčilo úplně na jedničku. Takže dobrý. No tak jo, tak hele, děkuju za malý rozhovor a držím palce do dalších dnů. Děkuju moc krát.